A tady do Cux Podia je to opravdu krásný pohled. Jako jedna obloha. Co myslíš, Pohle? Je to tak? A mám tu ještě jednou úskolí. Protože vy těch placatých věcí po kapsách máte daleko víc. Zvlášť někteří, tak kde je tma. Takže bych vás chtěl poprosit o takovou zvláštní věc. To světýlko si namíříte sami sobě do obličeje, takhle zblízka, a my vás uvidíme. To z vás prosím, kdybyste to mohli všichni udělat. Jděte tam nahoře. Jste v úplný tmě, aby jsme viděli ty vaše krásné hlavy. Super. A to není všechno. Jestli vedle vás stojí někdo, kdo to ještě nerozsvítil, tak to vemte a agresivně mu pozvojte do obličeje. Aby to už vyndal a nešetřil tu baterku. Protože ta O2 Arena je opravdu krásná. Takže úplně všichni to dejte nahoru. Poslední píseň se jmenuje Dotknu se ohně. Let day, vím, že si to tebe udá.
do trojnu se zasnímal čima, oh, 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 oh.